HBO uvádí Sirotek. První oběť. Jsem Anna Trojevská, učitelka arteterapie. Všechno v Klid na druhém patře. Ruce nahoru. Snad to nebudete dělat každý den. Ano? Vítejte. Těšíte se na první den? Těším. Prosím. Bydlíte daleko? Ano, ale to nevadí. Já ráda pomáhám uměním. Výborně. Prosím. Tudy. To jsou naše bezpečnostní předpisy. Naučte se je nazpaměť. Většina pacientů je neškodných, ale někteří jsou... Doktore, jde o Línu. Není na pokoji a nemůžeme ji najít. Cože už zase? Zavřít. Tak. Uzávěrá! Jo, fajn. Už ji někdo našel! Kdo je Lína? Náš nejnebezpečnější pacient. Kvůli ní se uvolnila vaše pozice. Váš předchůdce ji podceňoval a nedržel protokol. Špatný konec. Poslouchejte, zůstaňte teď tady. Nebojte se, budete v bezpečí. Přijdu pro vás hned, jak ji najdeme. Počkat, moment. Ahoj. Táta nebo máma tu pracují? Můžu? To jsem já? Moc hezké. Jsem Anna. A co ty? Lína. Ty jsi mi neodpověděla. Máš tu rodiče? A proč si to myslíte?
Protože jsi... Co? Líno? Polož to, prosím. Polož to. No tak. Polož to. Hned. Neřekl jste mi, že je dítě. Protože není dítě. Lína trpí poruchou žláz, která způsobuje proporční nanismus. V 10 letech v podstatě přestala růst. Dejte si pozor. Lína vypadá jako dítě, ale je dospělá. Je jí 31. Když ji poprvé přivezli, vzpírala se poutům tak zuřivě, že si způsobila velice silné krvácení. A tak jsme zjistili, jak hrozně silná je její touha po svobodě. Lína většinu svého mládí strávila holým bojem o přežití. Nikdy ale nezestárla. Aspoň ne navenek. Bože, co je to za život, když ve vás vidí dítě? Je důležité, abyste ji vy tak neviděla. Lína své postižení dokáže využívat. Je to velmi výjimečná podvodnice. 2 roky zpět se Lína vetřela do této rodiny. Předstírala, že je opuštěná. Rodina ji přijala, dali jí jídlo, šaty. Běžně by Lína jen ukradla, co jde, a zmizela by, ale tentokrát se... No, řeknu vám to takhle. Teď žije u nás. Itti. No tak. Takhle vyvádí. Nezapomeneš na mě, Sáro? Ne, tati. To nezapomenu. Budu tě nosit v srdci. Budeme stateční? Ano, tati. To bude nejtěžší bitva. Rozumíš? Ano, tati. Ahoj, Dimitri. Jdeš včas. To jsem ráda, tati. Jsou krásné. Sama si je ale nezavážu. Chtěla bych se ti za to odměnit. Můžeš sem ke mně? Ano. Ano. Už musím jít.
statečná Sáro. Nezapomeň na mě, ano? Jsi a já na tebe nikdy nezapomenu. Vrátím se ti, to slibuju. Tati, neodcházej. Nikdy na tebe nezapomenu. Udělám to hned. Každou chvilku se mi tatínek může vrátit. Vlastně nemůže. Tatínek musel odjet. Zůstaň stát. Pomalu. Co je? Proč se tak tváříš? Otoč se. Nechej toho, slyšíš? Iti. Chtěla bys čokoládu? Iti! Odpojila kameru. Je mi líto, ano. Snad ji policie najde, než stihne ublížit někomu dalšímu. Doufali jsme, že váš první den bude lehčí. Tahle práce není pro mě.
Ano. Běžně mi stačí jedna rána. Kdo je tam? A? Neboj se mě, neboj. Já jsem od policie. Kde máš rodiče? Mí rodiče jsou v Americe. Holčičko, jak se jmenuješ? Jmenuju se Ester. Honey. Coming with me through the aging, the fearing, the strife. It's the smiling on the package, it's the faces in the sand. It's the thought that moves you upward, embracing me with two hands. Right, we'll take you places, yeah, maybe to the beach. When your friends, they do come crying, tell them now your pleasure's set upon slow release. Před. Díky. Jsme moc pyšní. Skvělá práce. Díky. Za jak dlouho pojedem? Vlastně, my budeme mít večer oslavu. No, blahopřeju. Tak se uvidíme doma. Měli jsme mít rodinnou večeři. Nech ho, ať si užije s kamarády. No tak, vždyť je s nimi pořád. Není. Gunner pořád dře. Když se neučí, tak šermuje. Je to jeho život. Nedělej to. Nestrácej se mi. Já tě tu potřebuji. Gunner taky. Co pak jsem snad nebyl na zápase? Ester se nevrátí, Alane. Taky mi chybí. Fakt. Každou chvíli, každý den. Co tu chce tenhle? Dobrý den. Rád bych si s vámi promluvil. Z toho mála, co nám Ester řekla, chápeme, že ji unesla nějaká žena. Odvezla ji do Ruska a vydávala ji za svou dceru, dokud Ester neutekla. Neřekla nám moc podrobností. Snad nám toho prozradí víc, až se bude cítit v bezpečí. Máme terapeutku, co s ní bude pracovat. Fajn. Teď ale potřebuje rodinu. Asi bude dost jiná. 4 roky jsou ve vývoji dítěte dlouho. Ester? Miláčku. To jsem já. Maminka. Můžu tě vidět?
To jsem já. Maminka. Myslela jsem, že už tě nespatřím. Už bude všechno dobré. Už moc dlouho si nikoho z nás neviděla. Mohu vám něco nabídnout? Počkej, najdu ti. Jo, tady je táta. Dobře. Na jedné naší dobročinné akci. Sluší mu to tady, že ano? Budete si ještě něco přát? Ne, díky. Dobře. Tady ho máme. Bratr ti vyrostl o 1/4 metru. Co jsi ho neviděla? A tady je babička. Vždycky byla zlatá. Moc se na ní těším. Miláčku, ona zemřela. Vzpomínáš? Teď už jsme jenom 4. Musím jít na záchod. Je tady prosím záchod? Ne, to musíš tamhle dozadu. Tam dozadu, jo? Děkuji. Nemáš zač. Moc se na ní těším. Jsem tak blbá. Táta a Gunner nás už čekají dole. Myslíš si, že mě otec pozná? Možná ne, když mu budeš říkat otec. Táta. Jo, to je lepší. Stůj. Ukaž se mi. Bože můj, je z tebe mladá dáma, ty jsi tak vyrostla. Sundej si to. Ať nevypadáš tak vážně. A tohle... Promiň. Ne, já se omlouvám. Pojď, jdeme. Pomoz mi s tím kufrem. Já jsem nervózní. Tak, teď pozor. Tati? Odpust mi. To si vážně ty? Věděl jsem to. Vždycky. Ahoj, Gunre. Čau. Mohl jsi říct něco lepšího než čau. Nemyslíš? Pojď. Vítej zpět. Díky. Vyrazíme domů? Jo. Jedem domů. Vítej doma, Ester.
S ničím jsme nehýbali. Věděli jsme, že se vrátíš. Asi už si z něčeho vyrostla, ale musíme dohnat spoustu Vánoc a taky narozenin. Tak řekni, co tě baví a my to koupíme. Já ráda maluju. Opravdu? Nikdy tě přece malování nebavilo. Aspoň můžete jít k tobě do ateliéru. To bych byl moc rád. Takže zítra zajdeme za doktorkou Seegerovou. Pamatuješ si ji? Má toho papouška, Sydneyho. Dobře. Kdybys něco chtěla... Budeme dole, ano? Before the clouds roll by a little. That's the story of, that's the glory of love. Tak jo, pojďte dál. Doktorka Seegerová vás zavolá. Za chvíli to bude. Myslím, že byste měl s výslechem počkat. Chci s ní nejdřív mluvit sama. Musím už končit. Ani nevíš, jak ráda tě tady vidím, Ester. Vítej doma. Tedy rozhodně už nejsi ta holčička, co jsem znala. Jsi už mladá dáma. Víš, co jsem slíbila, když jsme začali s terapií? Že když se budu ptát na něco nepříjemného, tak přestanem. Kéž by to tak dělali i naši. Prosím? Pořád se ptají, co se mi stalo. Ale já jim to teď ještě nedokážu říct. A to je v pořádku. Já jen doufám, že to řekneš mně, až budeš chtít. Ano? Nechtěla bys mi něco říct už teď, co se s tebou... No... Chceš si hrát, Sydney? Sydney by si se mnou chtěl hrát. Haló, já si tě pamatuji. Pamatuješ si mě? Pojďte. Ester, počkáš tady. Musím si promluvit s maminkou. Ahoj. Ahoj. Hezké náušnice. Aha, děkuju ti. Co to píšete? Promiňte, já nechtěla. Já se omlouvám. Dojdu pro někoho, ať to uklidí. Přijde vám stejná jako kdysi. Jiná. No, jistě, že je jiná. Mluví vyzrále. A je to divné? Přece víme, kde byla. Nemusí být. Byla tam dlouho, ve věku, kdy se řeč vyvíjí. Musím ale říct, že je na tom daleko lépe, než jsem čekala. Intelektově i emocionálně. To je dobře, ne? Všimla jsem si ale nesrovnalostí. Papouškovi říkala Sydney. Sydney byl však Ara, oranžový a 4krát větší. Ona ho ale s naprostou jistotou oslovovala Sydney. Co tím myslíte? Strčil do mě a roztrhl mi šaty. Já chci jít domů. To pro dnešek stačí.
Jo. Hej! Mortišo, jdeme za Gunrem. Jak jsi mi to řekl? Majku, to je ona. Sestra. Jo, promiň. Chcem Gunra. Пожалуйста. Aki malojkin sumanad mahaya sud na cole sakriti si taplak? To je španělsky? Cože? Nebo... Čau, jedem. Tvoje segra je bláze. Nezvyká moda, taky uslyším. No co? Majku. Ty jsi takovej vůl. No jo. Hej, Zlato. Dobrý? Mám roztržené šaty. Koupíme nové. Myslel jsem, že bychom šli do ateliéru. To bych ráda. Kdybych tě neznal, řekl bych, že jsi tady poprvé. Jsou moc krásné. K čemu je to světlo? Tohle světlo? Mhm. Ty si nepamatuješ? To tátu proslavilo. Tady. Zmáčkni to. Snažil jsem se dostat na plátno tolik věcí, až jsem musel začít vrstvy skrývat. Nic není, jak se zdá, co? Krásné. Ty jsi tady dlouho nebyl. Ne, nebyl. Co je tohle? Ne. Já jsem to měl vyhodit. A kdo to je? Necháme minulost. Jsi zpátky, na tom záleží, ne? Nechceš oprášit stará plátna? Uvidíme, co na nich je. To bych ráda. Jo? A maluješ olejem? Vodovkami? Mám tu všechno. Uhlem. Uhlem, dobře. Vyber si objekt. Sedneme si a nakreslíme ho. Chci kreslit tebe. Vážně mě? Mhm. No tak jo. Budu modelem. Mám se tvářit. Jako myslitel. Jako když se zdíval na ten obraz. Už se na něj ale nechci dívat. Takhle. Tak se tvář. Naučila ses to, když jsi byla tam? Mhm. A jenom si kreslila, nebo si taky? Není to, jak si myslíš. Všechno platí. Přes všechno, co se teď děje. Alen? Ne, ten tam nebude. Víš přece, že tyhle akce nesnáší. Tak se uvidíme zítra na akci. Je to pro dobrou věc. Bet, prostě vezmi peněženku a Jima a přijď. Je to kvůli dětské rakovině. Tak jo. To je lepší, děkuju. Mám hotovo. Už? Mhm. Líbí se ti? Ano, je to nádherné. Dobře, dej mi chvilku, jo? Uvidíme, co dokážeš s barvami. Moje! Promiň, vím, že jsi si přivezla s sebou. Myslela jsem, že... Neklepeš?
Hledala jsem svoje zlaté hodinky. To nic, oni se objeví. Promiň. Esteřin deník nesahat. Mamka mě vzala na čarotky. Mamka. Ahoj, mami. Díky, mami. Já vím, mami. Mami? Mami. Uvidíte, co dovede. Byli jsme spolu v ateliéru. Nakreslila můj portrét. Ona má větší talent než já ve 20. Ale jak to? Před 4 lety uměla jen šmárat. No tak. Co? Co jsi dělal před 4 lety ty? A teď jsi šampion v šermu. Já jen... zvláštní. Můžeš nakreslit mě? Je to moc dobré, mami. Děkuji. Něco se děje? Ne, já jenom... Někoho čekáš? Chtěl jsem se stavit a pozdravit. Hele, kdo přišel? Pardon, že vás ruším. To je pan detektiv, co pomáhal, když se ztratila. Je to přítel. Chtěl jsem tě jen přivítat doma, Ester. Děkuji. Omluvte mě na chvilku. Víte, naše psycholožka tvrdí, že by se Ester měla svěřovat v rámci terapie jí A ne policajtovi. Nebojte, chápu to. Ale Ester zmizela z města a případ nebyl uzavřen. Musím vědět, že nic nehrozí. Mluvil jsem s doktorkou Sigrovou. A je to vhodné? Řekla, že zítra zkusíme skupinovou diskusi. Jen abychom měli jistotu. Mami, zítra máš tu akci. Tak to uděláme další den. Je to důležité. Jistě, jestli je to důležité, přijdeme. Zapomněla jsi zdolít. No tak, vítej doma, Ester. To už to říkal. Ester. Ale to nic, má pravdu. Jdu s vámi. Škoda, že žiješ tady. Víš co? Já tady ještě zůstanu.
Myslím, že s doktorkou Sigrovou něco je. Na posledním sezení naznačovala, že nám Ester lže. To je blbost. Sama potřebuje terapii. To tedy jo. Co to má být? Tvé rande. Ty jdeš? No samozřejmě. Jsi moje žena, pár bohatých founů překousnu. A co Ester? Gunner je doma, v pohodě, ne? Mám zůstat doma? Ne. Mám pocit, že se nám s Ester vrátil zpět i život. Taky to cítím. Jak dlouho se oblékáš? Můžu i rychle. Jo? Tak to já taky. Promiň, jsou krásné. Zavři dveře. Zavři dveře. Co? Ne. Ne. Proboha, víš, kolik mě ty šaty stály? Ukaž. Ne. To ti spravím s pendlíkem. Jasně, nebo třeba se šívačkou. Jdeme pryč a ty budeš na svoji sestru dohlížet. Spoléhám na tebe. Jasně, chápu. Jsi nádherná. Jdeme. Asi přijdeme až po půlnoci, tak ať není dlouho vzhůru. Máš klíče? Bez obav. Sluší ti to? Díky. Hezky se vyspí. Čau. Čau. No tak, co budeme dělat? My? Skvělý, co? Dej mi taky napít. Kam to mi nechutná. Takže, zhaslo mi to, promiň, držím to už moc dlouho. Poslouchej, Gunre, je ségra jiná, než ji pamatuješ? Vlastně. Co myslíš? Byla zavřená někde v ruském sex gulagu. Mike? No jo, jako je dost jiná, má teď ten přízvuk. A oblíká se jako Liza Bordnová, je to na palici. Kdo je Liza Bordnová? Jedna trhlá holka, co zabila rodiče Seker. Hej, Ester, co kdyby jsi šla pustit nějaký film? Ne. Ester, nesmíš tu bejt. Pusť si film. Polip mi prdel. Ségra je super. Jdi. Jo, tak pojďte. Takže, na zdraví. Na tvoje. Čau. Co jsme řešili? Zdravím. Dobrý. Naši tu nejsou, šli na máminu akci. To mám smůlu. Pořádáte party? Ne, jen pár kámošů. Trávu je cítit až z ulice. Co? Já nevím, co myslíte. Hele, nic se tady neděje. Tak co kdybych
řekl našim, že jste se tu stavil a vy to necháte bejt. Jo? Jo. Fajn. Můžu si odskočit na záchod, než půjdu? Jo, určitě, jasně. Jo, tak skvělý. Jo. Ne, už nechci, díky. Stačilo. Paráda. Nedivím se, že se zaprdlí pracháči můžou z dary přetrhnout. To dělá to pití. To není pitím, to je tebou. Ty to z nich dostaneš. Doufám, že dům ještě stojí. Když mi bylo 16, tak jsem málem podpálil dům. To by Gunner neudělal. Myslíš, že mluvím o Gunnerovi? Ester, jsme doma. Ester? Zarne institut? Ester?
Když nejsi Ester, tak kdo jsi? Jak jsi poznal, že nejsem Ester? Ani její matka to nepoznala. Ale jo, poznala. Sakra. Mami? Na koho to zkoušíš? Tak jestli to chápu. Jsi dospělá a hledaný zločinec. To je teda fakt síla. Tady to je zase moje práce. Zametat po dětech. Neboj, zlato, maminka se postará. Mámka přece zvládne všechno. Když mi Gunner řekl, že u nás byl Donan, věděla jsem, že tu budeš. Mohla si nás okrást a zmizet při první příležitosti, ale jsi tady. Jenže proč? Máš plány? Co? Zůstaneš, prokoukneš nás a za rok se nám přihodí nějaká hrozivá nehoda. Přihořívá? Nech mě jít. Už mě neuvidíte. Toho se právě bojím. Nemůžeme přece o Ester přijít podruhé, ne? Ona se nestratila. Už jsem jí nemohla pomoct. Bylo pozdě. Gunner byl na ní vždycky moc surový. Tu noc to zkrátka přehnal. Co jsem měla dělat? Udat snad jediné dítě, co mi zbylo kvůli sourozenecké hádce, co se zvrtla? Milovala jsem Ester víc než život. Ale matka chrání svou rodinu a to vždycky. Ty myslíš, že já snad nechám nějakého psychoskřeta zničit, co jsem chránila? To se pleteš. Naše rodina tuhle zemi od začátku vybudovala. Váží si nás, váží si Alena. Když slyšel, že Ester žije, ten výraz štěstí, co měl, musela jsem to udělat. Alen netuší, co se s Ester stalo. A ty mi pomůžeš, aby to nezjistil. Jen jedno je horší, než když dítě zemře. Když se dítě ztratí. Esteřino zmizení Alena zdrtilo. Úplně ho změnilo. Celý jeho život. Ale ty jsi záchrana. Když budeme držet spolu, můžeme tragédii zařídit šťastný konec. Ester je tam taky, viď? Nikdy neříkej její jméno. Dobře. Dokázala ses vetřít do mé rodiny. Vybrala sis roli, tak ji teď budeš hrát. Tak, buď teď můžeš být Ester a žít život, o kterém lidé jen sní, nebo to na tebe hodím a nechám tě odvést zpět do Estonska. Co ty na to? Promiň, že jsem tě Ty mi vyděsila. promiň. Neměli jsme tě nechávat samotnou. Co se stalo? Spadla z kola. Našla jsem ji u silnice. Zlato, proč jezdíš pod mě? Pojď, půjdeme domů. Mami, promiň. Mlč. No ty vole. Co to znamená? To znamená, že není dítě. Co? Je to dospělá ženská a nesmíme ji podceňovat. To není všechno, maminko. Je to psychopat, co s námi bude kurva bydlet. Št. Takže u nás bude už jako na pořád. To neříkám. Tak co kdybychom... Víš co? Mohla by to být nehoda.
Je moc brzy. Musíme to promyslet. Takže nás má v hrsti? Ne, ona riskuje zrovna tak jako my. Hele, nikdo z nás s tím nepočítal. Prozatím ji budeme hlídat a až to přijde, zbavíme se jí. Fakt šílený. I na nás. Tak, teď bude střílet. Aha. Teď sem, takhle. Vyndáš šíp, otočíš, zasuneš. Vidíš ten terč? Jo. No a pak... Hezky. Viděl jsi? Jo, tak jo. se to dělá. Máme sezení s doktorkou. To by nebyl problém, kdybys nemluvila na papouška. Sydney byl Ara. Co? Ara je druh papouška. Ale ne všichni papoušci jsou Ara. Co s tím budeme dělat? Přesvědčíme ji. Spolu. Jedním z našich cílů je pomoct Ester s návratem do rodinného života. Vzpomeňte si na společné prožitky. Co jste zažili? Něco veselého, co jste podnikli. Pane Albrighte, jakou vy máte společnou vzpomínku s Ester? Bože, těch je tolik. Tak třeba Vánoce v Paříži, léto v Toskánsku. Yellowstone? Jo, nádhera. Bylo mi 6. Byli tam medvědi a Veverka mi ukradla svačinu. No ano, Veverek tam byla spousta. Co dál, Ester? Zavzpomínej. Bydleli jsme na ranči a jezdili na koních. Já měla poníka Nugetu a tátův kůň byl Stretch. A jednou se Stretch sehnul, aby se napásl a táta mu přepadl přes hlavu na zem. Byl celý od hlíny. Měl jí dokonce i v zubech. Nemusíš to vyprávět Měl si ji v celé. zubech ještě druhý den. Ester vykazuje zdravý přístup k životu. Zvlášť teď po opětovném začlenění. Je velmi funkční. Emočně zdravá. To je vše. Budeme mít dneska návštěvu. Přijdou jen kvůli tobě. Přátelé, kteří Ester znali. Tak se přestaň mračit, jo? Ester je dáma. Asi pojedeme na nákup. Tak fajn. To bychom měli. Všichni si myslí, že Ester trpěla. Ale čekají šťastný konec. Budeme předstírat, že máš ráda růžovou. Samet. Co chtějí? Příběh, kterému rádi uvěří. Tyhle mám já nejradši. Oblíbená barva? Růžová. Tak je to správně. Tak. Prý umíš malovat. A co ještě? Moc se mi stýskalo po rodině. Jsem ráda, že jsem zpátky. A co máte v plánu teď, mladá dámo? Co mám v plánu, mami? Ale vůbec nic. Protože já tě nespustím z očí. Jen ať mám jasno. Je ti 30? Vypadni z mého pokoje, prosím. Není tvůj.
patřil mé sestře. Což ty nejsi a nebudeš. Rozumíme si? Vypadni. Dej si pozor na pusu. Ještě, že se všechno prozradilo. Nemusím předstírat, že sem patříš. Nepatříš. Tohle je můj dům. Mé rodiny. Nepatříš sem. Takže dokud tady budeš, něco si vyjasníme. Bude to takhle. Budeš mě poslouchat. Ještě jednou a zabiju tě jako Ester. Stačí zavolat a pojedeš zpátky do Gulagu. A ty půjdeš do basy. Proč? Protože ilegální imigrant a uprchlý mentál něco tvrdí? Jen si to zkus. Jsme v Americe. Tady rozhoduju já. A když nejsi Ester, tak se Ester zase ztratila. Máma bude mít problém. Ne já. Měj se, Zrůdo. Dneska budeš spinkat jako malé děťátko. Udělala jsem jehněčí na grilu s rozmarínem a tapenádou. A Ester to nemá ráda, tak mám pro ní specialitu. No, jako za starých časů. Už se velice těším zítra do města. Ukážu v galerii svou práci. To zní výborně. Je to tvá zásluha. Znovu jsem zjistil, že miluji svoji práci. Cítím se jako kluk. Chceš jet? Moc ráda. Ale Ester už má plány se mnou. Jaké plány? To je překvápko. Dobře, tak někdy jindy. Je super, že zasmaluješ. No, jo. Omluvíte mě? A nezapomeň. Klidně se najez nahoře. Miláčku, co je? Je v pohodě. Nech jí být, nic jí není. Jo, asi ji unavil ten koncert. Můžu dál? V pořádku? Co se tam stalo? No moc mi nechutná, jak máma vaří. Něco ti řeknu. Mně teda taky moc ne. Poslyš, já nejraději maluju v noci. Nechceš se přidat? To bych moc ráda. Tak sraz dole. Tady je tak krásně. To je pravda. Každý umělec potřebuje prostor, kde se může pěkně odvázat. Vidíme krásu a vášeň tam, kam jiní nedohlédnou. To je moc pěkné. Jsi celý od barev. Jo, to jsem vždycky. Máma to nesnáší. Asi už dneska končím. Pak tu zhasni. Dobrou noc. Zřejmě si rozumíte.
Má pravdu. Máš vážně talent. Je krásný chlap, že jo? To jsi vážně tak strašně naivní a myslíš si, že by tě chtěl? Překvápko, nejsem dcera, ale divná podvodnice. Ty by ses mu hnusila tak, jako se hnusíš úplně všem. A teď mě omluv. Musím jít nahoru, šukat svého manžela. Je jako vyměněný, co jsi se vrátila. Děkuju. Ahoj. Ester je smutná, že se mnou nepojede do galerie. Poslyš, je skvělé, že spolu s Ester malujete, jenže já s ní nic takového nemám. A doufala jsem, že když spolu strávíme den, tak na něco přijdem. Ty se aspoň budeš moct soustředit. Jestli se Salovi budou obrazy líbit, udělá výstavu a budeš známý. Jo, dobře. Nestrádáme, ne? Ne, vůbec ne. Jsi ale skvělý malíř. Lidem tvé obrazy chybí. Díky. To je slanina? To voní. Dobré ráno. Dáš si? Ano, prosím, co ty všechno nedokážeš? Mami? Ne, díky, já si udělám svoje. Smoothie? Řecký jogurt, kale, lněné semínko a citron. Jak to máš ráda? Zkus to. Já teď nemám moc hlad. Já si dám. Ukaž. Ne, tohle je jen pro mámu. To je pro tebe. To je od tebe opravdu milé. Ale radši si udělám sama. Kryšo, no tak, zkus to. Fajn. Mňamka. Díky. Jsi v pohodě? Ano. Fakt? Vím, že jsi chtěla jít se mnou, ale myslím, že bys měla strávit den s maminkou. Chci ti ještě něco ukázat. Hele, ten uprostřed. Znám děkana ve Woodley. To je nejlepší umělecká škola. Jsi dobrá, můžu mu to ukázat? Budu moc ráda, díky. Vezmeš to na nástupiště. Já si ještě skočím pro kafe. Dobře, počkej tam. Nech to na mě. Podívej se, všechno jsem nemyslela. Ten vlak projde za chvíli. Stačí, když se budeš jenom dívat.
Co se děje? Ale nic, jen klid. Za koplatu. Promiň, že to trvalo. To nic. Zlom vás, jo? Tati, vezmi mě sebou. No, zlato, někdy příště, ano? Ať ti to neujede. Uvidíme se. Ahoj. Klid, mami. Myslíš, že mě můžeš zabít? Vyhoď to. Chutná to jako z plašky. Naše dohoda končí. Mám toho dost. Hej! Mami! Mami! Kurva! Otevři ty dveře. Ester! Zlato? No tak. Ne, že... Hej! Promiňte, jela jsem moc rychle. Ty budeš Ester. Musím do nemocnice. Jen klid. Bolí to, jako kdybych měl oči plné střepů. Strážníku Lihyová. Bože můj. Buď prosím tě 2 vteřiny sticha. Co? Našli jsme Ester. Ano? Vezu ji domů. Oh. A dala jsem vědět i Aleno. Dobře, díky. Kurva! Tak fajn. Dobrý. Moc vám děkuji. Bože můj. Oh. Děkuji vám. Ester se chová moc divně. Celou dobu, co je zpátky. Upřímně, je to s ní těžké. Ona nám neustále lže. A má záchvaty vzteku. A občas vyhrožuje, že si ublíží. A nemyslím si, že žertuje. Chodí na terapie? Ano, jistě. Kdo se to vrátil? Vstávej. Jdeme na to. Hned. Taky už bylo dost na čase. Kurva. Už toho mám dost. Mít tě v domě mi za to nestojí. Sebevražda? To tátovi zlomí srdce. Ale přejde ho to.
Gertruda! Kde je? Já nechtěl. No, to nám chybělo. Byla to nehoda. Grisho, Ahoj, zlato. volala policie. Já vím. Promiň, moje chyba. Ester se mi ztratila v obchodě a já spanikařila. Ale zavolala jsem Leahyovou a našli ji. Mami? Dobře, já už sedím ve vlaku. Vydrž? Já jsem na cestě domů. Nebude to trvat dlouho. Tak jdi dolů a doraž ji. Co? Trisho? Říkám, jdi dolů a doraž ji. Trisho, jsi tam? Děje se něco? Trisho, jsem na cestě domů. Co? Jedu domů. A co ta schůzka se Salem? Tu teď neřeš. Ne, lásko, přísahám, všechno je v pořádku. Ester je doma. Nic jí není. Už jsem skoro na stanici. Dobře, můžeš si zavolat taxíka? Mám tady plné ruce práce. Ne, zeru na to. Tak tady jsi. Ester. Ukaž se mi, Ester. Nebo jak se vlastně jmenuješ? Víš, můžeme to udělat jinak. Vážně, Gunre? Určitě na něco přijdeme. Ty tomu věříš? Popravdě? Ne. Já taky ne. Kurva. Gunre? Ne. Ne! Co jsi to udělal? Co jsi to provedla?
ale nedostaneš. A jedno ti slibuju. Dozví se, co jsi zač. Zmutovaná, zrůda, co nás jen využívala. Zavraždila nám syna. A chtěla i mě. Dokud jsem neudělala, co bylo třeba. Volejte hasiče! Kamre! Kamre! Držte se, už jdu! Tati, maminka mi chce ublížit! Ale ne! Pomoc, prosím! Ale ne! Držte se! Už se dlouho neudržím! Klouže mi to! Hned jsem tam! Tati, prosím! Držte se! Už jdu! Není to Ester, je dospělá! Co? Podvedla nás! Dej mi ruku! Ne, tati, pomoz mi, prosím! Co to je? Dělala jsem to pro tebe. Pro nás. Abychom byli spolu. Ale nemiluju tě. Kdo ty vůbec jsi? Ty zrůdo! Ale ne! You gotta give a little, take a little, and let your poor heart break a little. That's the story of, that's the glory of love. You gotta laugh a little, cry a little, before the clouds roll by a little. That's the story of, that's the glory of love. As long as there's the two of you, you've got the world
and all its charm. And when the world is through with you, you got each other's arms. You gotta win a little, lose a little, and always have the blues a little. That's the story of, that's the glory of love. Při tom požáru přišla o všechno. O domov, o rodinu. Celé je to hrozná tragédie. Je to děsivé. Já vím. Jako by toho nezažila dost. Unesená a teď sirotek? Neujme se jí nikdo? Co s ní teď bude? Už jsem kontaktovala dobrou adopční agenturu. Jistě najdeme pro Ester rodinu, která jí dá péči a lásku, jakou si zaslouží. Nakonec, kdo by se jí nechtěl ujmout? V českém znění Pavlína Dittrtová, Vladimíra Včelná, Filip Švarc, Jiří Keller, Nina Horáková, Jiří Valšuba, Klára Kubištová, Zbyšek Horák, Sára Nigrínová, Antonio Šoposky, Magdalena Müller, Martin Zahálka, Aleš Petráš, Ivo Hrbáč, Šárka Vondrová, Martin Kubačák, Martin Überal a Zuzana Mixová. Překlad Jiří Holubec. Dialogy Jiří Keller. Zvuk Tomáš Paulas. Produkce Jakub Adámek. Režie Daniel Košťál. Pro HBO vyrobilo Ajuno v roce 2023.